Do města přivela další zeleň. Městské služby s příchodem jara šlapou do pedálu a jejich zaměstnance teď můžete potkat častěji, než jste zvyklí. Využívají totiž konečně příznivého počasí a vysazují nové stromy, které jsou tolik důležité pro příjemné a zdravé prostředí. Městské služby jako každoročně vysazují stromy jako náhradní výsadbu za již pokácené stromy, anebo doplňujeme stromořadí, kde nám to ta samozřejmě situace umožní, jelikož město je obrovským způsobem zasíťováno. Pro ty síťaře je vždycky samozřejmě vhodnější ty sítě dávat do té zelené plochy a tam už my samozřejmě ty stromy sázet nemůžeme, tak je to vždycky taková trošku boj, aby jsme tam ty sami stromy mohli vysázet. Zaměstnanci městských služeb už jsou na stromy téměř odborníci. Ještě aby ne, zeleň v našem městě přibývá každoročně. Vysazujeme letos 61 stromů, já si myslím, že to nekončí, že na podzim budeme sadit zase další nějakou várku a mimo to samozřejmě vysazujeme i spoustu nových keřů, dosazujeme nové keře kolem cyklosteze, kolem sběrných míst. Většinou se jedná o akátovníky, konkrétně takzvané kulovité kultivary, duby a kvetoucí třešně či višně. Zkrátka takové, co jsou vhodné do zástavby. Všechny stromy, kromě okrasné funkce, samozřejmě produkují zdravý vzduch, snižují objem jemných prachových částic v ovzduší a působí proti oteplování. Nyní se nacházíme v lokalitě na Svatopluka Čecha, kde dosazujeme stromořadí, které už jsme utvořili asi před 3 nebo 4 rokama na druhé straně, tak aby to bylo sourodé. Vysadili jsme pěkné stromořadí na Táborech a plus náhradní výsadba po celém městě. Přestože se zaměstnanci při sázení často potýkají se spoustou nečekaných problémů v podobě kořenů či podzemního vedení až na místě, samotná výsadba stromů je to nejmenší. Je třeba se o ně starat celoročně. Nejdůležitější jsou údajně první 2 roky. I taková péče je však zbytečná, jestliže se najdou vandalové, kterým nově vysazené stromy z neznámého důvodu zavazí. Je to velký problém. V minulosti se nám stávalo, že nám krásné vzrostlé lipy už jedinci poničili, polámali. Je to naprostá škoda, je to prakticky nepochopitelné, proč se toto děje. Každopádně prostě obdivovat ty stromy jenom očima. Tečka.